Vlady, jsi připravený dneska na jízdu? Určitě, trenére, určitě. Ještě na brzo spát? Jasné, asi ve 3 ráno. Takže dobré, jo, takže brzo jsem šel spát. No. Dobrý. Dobrý. Co se robí? Běžte bokem. Dneska tady trénuju mládež ve Studence. No. Přijďte se podívat. Dneska do 5 hodin trénování mládeže na bikrosové dráze ve Studence. Včera tady máme Roberta z Poruby, mladého kluka, sympatického, pozdrav pěkně. Dobrý den. A včera vám ukážu, dobrý, jak jsem ho vytrénoval. Takže připrav se, jste připraveni? No. Připrav se, pozor. Hey. Už? Už? No. Ty vole, to nebyl stát. No, tak to nevadí. Včera vám ukážu, jak jezdí. Trošku záběr. Dobré, ne? Trošku záběr. No? Znova. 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 Trenere, ale víte, neděj, že to mám je celé. Vy to jste poprvé? Jo. Aha. Kdo vás měl včera? No, včera jeden taky, Luboš. Já nevím, no, on je Luboš? Z toho. Luboš. On je z Hrabůvky, on je taky divný. Tak jo, no. Tak pojďme ještě raz. Dobře. A jde si to celé, jo, prosím tě. Já už ti to, celé, já už ti to stopuju, čas by měl být po 20 sekund tady. Jo? Takže pojď. Už? Tři. A chceš vydychnout? No ale. Tak to stopni na chvíli. No. Stopni to. Dávej. Pěkně. Dávej si. Krása. Jej. Ať na tebe vidím. Šlapni si. Ještě můžeš. Já vidím, že můžeš. Tak. Krásně. No a už jsme na nějakých 35 vteřinách? Sekundách? Pomalý je. A že znova? Já jsem zadýchaný za něho, ale je šikovný. On je jediný tu, tu nikdo jiný nejezdí. On je jediný. Tak proto taky špatné časy, že? Takže stačí, zatím na... Dobré, ale furt ten čas, furt to není ono, jestli musíš na sobě hodně pracovat. Jo, nezapomeň na okurku. Jo. Dej si okurku, zajdi se na 4 piva a za 20 minut na startu dáme si to ještě raz. Jo. Dej si 5 piva. Jo. Vydychni a víš co, za 3/4 hodinky radši. Lepší, jo. Daj si placek, ať nejdeš na lehko. A sejdem se tu za 3/4 hodiny. Dobrá. Tak, nadle. Máš cigáro?